sobotu 10. října se v prostorách střediska volného času Meďa Krnov uskutečnil již třetí ročník Dnes zdraví. Občané města Krnova si mohli zdarma nechat změřit krevní tlak nebo hladinu cukru v krvi, ochutnat produkty zdravé výživy, naučit se na figuríně základy první pomoci nebo si nechat poradit od odborných nutričních poradců. V parku pak byly pro zájemce připraveny dvě lekce Nordic Walkingu. Zeptali jsme se organizátorů akce, co je jejím hlavním cílem a jaký je přínos pro občany našeho města. Den zdraví byl hlavní akcí kampaně Dny zdraví, které se v Krnově konaly od 4. do 11. října. Jeho všeobecným cílem je motivovat občany ke zdravějšímu životnímu stylu. Proto jsme se snažili do kampaně zahrnout jak aktivity fyzické, tak duševní. Občané si tak mohli jít zdarma zacvičit zumbu, krohový trénink, jógu, jít si zaplavat či zabruslit, anebo mohli navštívit přednášky na zajímavá témata. Byly to přednášky pana doktora Edelsbergera na téma správné výživy a paní magistry Šárky Maňasové z Ostravy na téma trénování paměti. V letošním roce byla kampaň ozvláštněna dvěmi kurzy Nordic Walkingu neboli severské chůze s holemi pod vedením instruktorky Lenky Sehnalové. Závěrem nezbývá, než popřát organizátorům mnoho dalších úspěšných akcí pro občany města Krnova.